A co to je kuj? Máte krátký závit, jasný. Klokánek. Jo, klokánek. Udělej klokánka. Kuj, kuj. A kde jsi to viděla? No to říkám, že nemůže být to originál. Pohádce nějaký. Ale udělal to dobře, nebo jsi to dělala ty? Medvídkovi půl. Dobrý to je. Tam byl medvídek pohádce. Jo. Tak dovíst. Ten klokánek. A to Kuj, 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 kuj. Beru na dech, Kuj, kuj. to byla málo byta teď. Kuj. Celátko. Uka mami. No, já tě natáčím. Nemáš vůbec jak. Kuj, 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 kuj. To se to nevyklá, víš, Rybko, ty židle, nebo jo ještě? Ne. Co nej? A lavice? Dobrý to je. Tě nahrávám. Natáčení, tak můžeš Jaký udělal ksejt? uka mami. Za mami ne, už to pustíš. Ještě Ksich na fotku, ty vole, mě filmuje, ty vole. Beru. Berunko, nehrabej. Ty jsi takový telátko. Ty jsi ty vole nějaký eskimácký pes, ty vole. Ty se zahrabávaj. Kuj, kuj. Stříháš se vůbec ještě nechci, Lucku. Jo, ty dneska ostříháme, nechce. Uka mami.